A teď? Čus lidi, já jsem tady nový vlastník tohohle kanálu a dneska se půjdeme kouknout někam do prdele. Hey, jo. Ne, je to prdel samozřejmě. Takže doufám, že se vám video bude líbit. Tady máte jak dát odběr a like, že jo? Jo, takhle uděláš a už tam máš. Kámo, jdem to natáčet. Jdeš první, jo? Jo, já to natáčím. Ne, já jdu druhej. Já jdu poslední. Já jdu tady fakt smrzí, někde to hovno. Druhý. Nevíte, kde je? Já vím, kde je tady. Dobře, nejdu první. Nejdeš první. Natáčej, jo, nejdu, já se bojím. Ty vole, to máš nějaký. Čau lidi. Tak dám. Čau. Co řekneme? Půjdu. Prdele. Dám. Ono to tam smrdí straškama strašně. Jdeme. Pojďte. Pojď. Já tam nejdu. Co tam je? Ano. Běž dalej. Co to hovno boví? Uteč. Neuvěřitelný. Ty píčo. A fakt někdo byl. Ne, nikdo, ale byly tam cihly. A to vadí? Ne. To jsme měli. Ale my jsme něco slyšeli. Ty jo, a ty co slyšíme, tak to může být strach, vole. Já se vylízne. Tak si běžte první svý, vole. No právě, já šla už první. Já jsem šla jako strčím. Pokus 2. Já tam budu, mě to dáš dál brčej. Dobírejte. AT, potržítko, všechno velký, AT, potržítko, FK. To se tam pak napíše sem. Jo. A pojď. Zabouchnutí, píčo. Běž první. Nepůjde první. Tak vole. A odebírejte. Jsem jako černýho dělej. Odebírejte, Alexa, jsem chtěl říct, to je do nejlepší chábr. Dej tam ten like. Dej ho tam. No píčo, kurva. Pokus 3. První. Nejhorší je, že tady musíš být skrčenej, vole. Já to nesnáším, já nechci být poslední, vole. To je dobrý být poslední. Nejlepší být uprostřed. To je pravda. No. To tam nikdo není. A jo, vole, oni utekli, ne. To vypadá strašidelně. No tam já nejdu, vole. Já taky ne. Nepovedené záběry nakonec. Bus, autobus, já jsem novej vlastník tohohle kanálu. Já jsem intro, jebeti. Já jsem tvůj máma. Přesně, no. Ne, teďka fakt. Čau lidi. Čau lidi. Děkujeme, že jste si koukali na tohle video, dejte like, odběr a třeba příště nashledanou.